Máte slovo. Hezký večer, milí diváci. Putin dál trvá na odzbrojení Ukrajiny a její kapitulaci. To sdělil prezident Macron po dnešním telefonátu s šéfem Kremlu. A obává se, že to nejhorší teprve přijde. Je Západ schopen Putina zastavit? A Putin zešílel nebo jedná racionálně? A je možné, že by skutečně došlo k odpálení jaderných hlavic? O tom diskutovat budou. Začněme jadernou hrozbou. Ta v určité části veřejnosti poměrně silně rezonuje. Ostatně Češi skupují v lékárnách tablety s jódem, aby je ochránili od radiace. Nutno, milí diváci, říci, že tableta s jódem vás neochrání, nepomůže vám, takže to nemusíte skupovat. A pravděpodobně ani ne z jiných důvodů, to jenom, abyste věděli. Pojďme tedy na tu jadernou hrozbu. Pane Kelline, tak vy jste se setkal s Putinem osobně. Vlastně je dodělávající kobyla, jo, která nejvíc kope. Myslíte, že by mohl mít zkrat a skutečně ten čudlík? Pane Fištejne, vy přece jenom tu mentalitu také znáte velmi dobře. Je důvod obávat se té jaderné hrozby? Vy říkáte, že je to vlastně takové strašení a na druhé straně v tom smyslu zbabělost, bych řekla, mu to uvěřit. Copak vy byste to riskl, kdybyste byl Severoatlantická aliance? Takže psychopati a narcisté se vyznačují tím, že jsou velmi zbabělí. Oni právě mají silné komplexy a dělají. Ale tady pan Marhoul, vy říkáte, že Putin hraje vabank, že to může být nebezpečné, tak slyšel jste, tak já poprosím k tomuto tématu pana předsedu za bezpečnostní výbor, protože, které jsou vám tedy k ničemu, prosím, opravdu, jestli je. Já bych ráda uzavřela pro diváky, protože opravdu mezi částí veřejnosti je to silné téma uklidnit. Tak a teď Putina by měli zastavit sankce. Jo, protože Evropa a Západ tedy spoléhá na to, že ty sankce donutí ruskou veřejnost a oligarchy a ti se sadí Putina. S dovolením mají působit na ty oligarchy, jsme informováni, jak chudnou, i když já bych zde poznamenala, prosím, že Abramovič schudl nyní na majetek 14, má teď, po tom schudnutí, 14 miliard dolarů. Nebo to měl včera, nevím, jestli mu to... Jo, tak 14 miliard dolarů, chápete, jako to už je miliarda sem, miliarda tam. Jestli to ano. Zafunguje. Bouří a nějak se tedy toho Putina zbaví. Tomu věříte? Jestli je vůbec na ten Západ chce Putin jít, protože jak jsme dostali tu historickou takovou demagogickou nebo putinovskou přednášku o historii Ruska a Ukrajiny, tak tam on zdůraznil, že západní část Ukrajiny, že Rusové to vidí. Ano. Jste si tím jist, prosím, že to oni vidí? Oni to vidí, No, počkejte, když vidí. Jedou do Evropy, tak se tak dostanete vojenský rozkaz ano. Na Donbas. Ale jenom já bych řekla, jsem také mluvila zde v Česku, kteří mají příbuzné v Rusku a tam opravdu se stalo, že a v nemocnici pracuje ostatním zdravotníkům ruským, to ukazuje a u němu to nevěří. Jsou i uklidňující pro ty občany, kteří mají strach, že by Rusko mohlo zaútočit na země NATO nebo na Českou republiku, protože já osobně znám již několik občanů a i nám to psali, kteří si již dělají ve sklepě bunkr, prosím. Takže tady ta navoněná bída, tak té se nemusíme bát. No, prosím, ještě si je vemte. Ano. Milí diváci, bohužel čas již dávno vypršel. Příští týden se budeme věnovat ekonomickým dopadům na nás
v České republice. Jaké dopady bude mít válka na Ukrajině na vaše peněženky? Obáváte se zdražování nebo se podle vás ruská invaze české ekonomiky dramaticky nedotkne? K ekonomice v Česku prosím přihlaste se na telefon 2 6113 7766 nebo na e-mailu mateslovo@cskatelevize.cz. Milí diváci, já vám děkuji, těším se na vás, myslím na vás a vy už víte, že ve čtvrtek máte slovo. Naschledanou.